nafouknutý. No jo, ukaž křidílka, ukaž Nikoušku, no ty jsi šikulka. No ten se koupe, ano, to je pohodička. No křídílka, ukaž tu prdelku tvoji taky. A to tady, no ty seš tučňák malý, no jo. No jo, to je bomba, co? No to je bomba. Ano, svlažíme tady ptáčka malýho. No to je příjemný. Ukaž, jak ty máš křidílka krásný. Ukaž, jak ty máš křidílka krásný. A ještě kousek posunu, Likošku, ještě zadek. Tak. Pořádně ho musíme namočit, myšáka. Aby on nám neuschnul. No jo, ano. To je vody. Ještě panička trápí trošku, no dobře. No ty seš teda souvička krásná, ukaž se. Ukaž ty tvoje křidílečka, no jo. A ještě prdelku a pod křídílkama, no jo. A je to hotovo. Nebo ještě trošku chceš. Tak. Ukaž pod paží, šup, deodorant. Ne, nepapá se to.